Vítáme vás u dalšího cvičení. Sundo. Když jsme v minulých dílech vždycky říkali, že když to dokážeme my, dokážete to i vy, tak jsme ti mysleli hlavně to, že lze si najít čas a lze ho začít cvičit. Ne, že by to bylo tak těžký, že vám musím dodávat odvahu, protože Kouksundo je ryze praktická věc, která vám přinese užitek v praktickém každodenním životě a v podstatě si můžete být jistý dvěma věcma. Za prvé, že ten pokrok bude postupný, takže de facto pomalej. A za druhý, že tam bude. A to je dost dobrá jistota. Takže, co je nejdůležitější na cvičení? Cvičit. Takže přestaneme mluvit. Čili jo? Jedet. Hun. Changshim. Changshi. Changgak. Changdo. Changheng. Otáčíme se. Uvolňujeme, odhazujeme všechno. A nádech. A výdech. Nádech. A výdech. A pomalu. A do natažený. Do uvolněných svalů. Dobrý. Boky. Protahujeme a snažíme se do krajních poloh uvědomit si, kterou polohu nezdůrazňujeme a na tu si dát pozor. A na druhou stranu do té polohy, kde se nám nechce, tam právě potřebujeme jemně, ale pořád procvičit. Sedneme si, opřeme se o špičky prstů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a kroužíme. A na druhou stranu. Uvolníme celé tělo a buď ho uvolňujeme, nebo taky trošku částečně děkujeme za to, že nás hostí a pomáhá nám být v tomhle světě. Levou nohu pokrčíme a palec napřed ho trošku rozcvičíme a pak ho jemně oddálíme od ostatní, čímž korigujeme jeho polohu. To je podle mistra Jin Hoka důležitý. Pak ostatní prsty procvičíme a všechny prsty prohříváme a kroužíme kotníkem. Nic mystického, všechno ryze praktická věc, kterou by podepsal určitě každý lékař. Prohodíme ruce vpět. A tady to už nevím, jestli by podepsal, ale v každém případě určitě prokrvení chodidla, pro nás stimulace drah, tady nejvíc dráhy ledvin. Dobrý, od kotníku 4 prsty nahoru a na zadní straně holenní kosti palec, na to další palec, máme 2, další už ne. Nádech, tlak a výdech. Nádech, tlak a výdech. Křížení 3 jinů. Bod, který to ze zhora, palce mám pořád na sebe, na sobě, po zadní straně holenní kosti a na plosce se zdržím tak, jak je mi to příjemný, teda v tom filmu asi tak, jak se zdržím já, je vlastně násilí, žádná demokracie. A znova po druhý zase po zadní straně holenní kosti. Až si to budete cvičit sami, tak můžete zdržet se na té plosce, tak jak budete potřebovat. Každý hmotný bod, který tam naleznete, je potřeba rozmasírovat a ono vám to
pomůže. A teďka po straně lítka a zase asi po jednom palci. A ploska. Když cvičím sám, tak se na té plosce někdy zaseknu. A teď necvičím, takže musíme pokračovat. Pařáty a chytneme horní kost a ze spoda nahoru. Je docela příjemný, protože tam najdete další body, které bolí ještě jednou. Protože tady ze předu je takový žlábek a z druhé strany jsou zvláště v této oblasti velmi citlivý body, které pomáhají k uvolnění nejenom lejtka. Tadyhle. A dobrý. Dobrý, přitáhneme nohu. A do strany. A dopředu. A kontroluji si to, že celé moje tělo je uvolněný, nádech. A uvolněný tělo. A ještě protáhnu. A ještě protáhnu. Uvolním. A boky. A nahoru. Ještě jednou. Nádech. Dopředu. Ještě kousek. Ještě. A uvolním. A boky. Plosku na zem. Chytnu se za koleno. Nádech. Rotace napřed bokama, pak páteří, ramen a hlavou. Ten postupný, ta rotace tě hodně pomůže. Že začíná bokama, začíná páteř, ramena a hlava. Že se dostanu dál. A začínáme stejně. Palec. I tady se dá to udělat špatně. Jako průkopník slepých uliček jsem si tímhletím hodně ten palec rozbolavěl na několik měsíců, takže opatrně pak ho jemně odtáhneme, aby nemířil dovnitř a pokračujeme na jednotlivých prstech. Teď zase, když cvičím sám, tak se někdy zarazím, protože ty jednotlivý prsty masíruju díl, jenom pro své potěšení. Potom všechny prsty, když já dokonce pohybám i to chodidlo. S tím víc, že to vezmu tak, takže je to prostě jako nejenom tady, ale že to trochu bohnu. Mám pocit, že dělám víc. A na druhou stranu zase levá ruka chytne kotník, pravá ruka v pěst a dopadá na plosku. Na mé ústění dráhy ledvin. Pak, když byste nevěřili na ty dráhy, tak je to prokrvení plosky. Ale je to příjemný. Od kotníku 4 prsty směrem nahoru a na zadní stranu holení kosti, palec na to další palec a po zadní straně té kosti nádech a tlak. A výdech. Nádech, tlak. Dobrý, nechám ty prsty na sobě a po zadní straně holení kosti a tam jako sjíždím a ještě jednou zase tady probíhá víc těch drah, tak podle nich. Mr. Jin mohl měl jednou, jak jsme s ním měli dlouhé diskuze v covidu, tak prohlásil, že de facto, že ten Chung Sang říká, že ty dráhy neexistují. Takže, ať už mě věříte nebo nevěříte, tak je to jedno, protože jediný, co dělá ten rozdíl, je cvičit. A ze strany lejtka
A dobrý, teďka chytnu zase jako pařád a jako čelisti a ze spoda nahoru projdu tu holenní kost. To je fakt docela důležitý, protože to uvolní nejenom lítko, ale když tě masíruju, tak to uvolní celý nohy. Takže prostě tam je plno bodů, které jsou strašně důležitý, jako třeba tadyhle ten bod, nebo celá ta prohlubeň z druhé strany. Přitáhneme nohu a do strany. A dopředu. Uvolňujeme. A nádech. A dopředu. A uvolněně. A ještě kousek. A chytíme se. Uvolníme. A boky. Ještě jednou. Nádech. Dopředu. Ještě kus. A uvolníme se. A výdech. Boky. A nahoru. Dobrý. Plosku na zem. Chytnu se za koleno. Nádech. A otočím. A výdech. Ještě jednou. Nádech. A výdech. Roztáhnu nohy. A maličko se uvolním ještě. Já to používám trošku, abych tady roztáhnul víc ty nohy. Bych je neměl úplně u sebe. Dobrý. Uvolním nohy. Až budete cvičit sami, tak dáte pozornost tomu, co zrovna bolí. Když vás zrovna bolí koleno, tak trochu zastavíte na tom koleni. Když vás bolí záda, tak se zastavíte na zádech. A když vás nebolí nic, tak všechno uděláte o něco déle. Nalevo. Pokud vás nic nebolí, napravo. Nalevo, tak nestrácejte důvěru. Ono to přejde. Dobrý. Nádech. Otočíme se nalevo a k noze. Nádech. Doprava a měkce, měkce. Do strany. A na druhou stranu. A protáhneme se krásně, lehneme si k té noze. Dobrý. Roztáhneme, no jak nejvíc to jde. Chytneme se za kotníky a pokud možno s hlavou nahoře se předkloním a boky. Ještě jednou dopředu. A boky. Tady byste měli být na špičkách prstů. Pokud to nejde, tak aspoň trošku je pokličte, aby ty prsty se opíraly, aby stimulovaly se ty vyústění drah. Do strany, k sobě, do strany, k sobě. K sobě ještě jednou, do strany, k sobě. Dobrý. Přitáhneme nohy co nejvíc k sobě a přeneseme váhu na nižší stranu těch. Dobrý. Chytneme se ze špičky a dopředu. Dobrý. Pravou tvář dolů a protahujeme. Cítíme, jak to táhne. A tady cítíme v těch tříslech, se nám to protahuje. Ano.
Dobrý. Střížíme nohy. Já někdy používám tohle. Buď takhle, krejčovský se, nebo takhle, že to mám položený, anebo pochopitelně takhle. Já to někdy dám takhle, abych mohl ty kolena držet na zemi. A ještě jedno. A ještě jedno. Dobrý. A nazpátek jeden kruh. A větší kruh. A největší kruh. Dobrý, spojíme ruce. Nádech. Nalevo. Napravo. Nalevo. A napravo. A dopředu. Uvolníme, to je důležité, aby jsme nebyli takhle, ale aby jsme byli rovně. Ještě jednou, dopředu. A boky. Ruce za hlavu. Až na krk a nalevo, bez předklonu. A napravo, bez předklonu. A nalevo. A napravo. Nalevo. Napravo. A nalevo. A napravo. Tiger stretching. Kolena hodně od sebe. A udržet chodidla na zemi. Dopředu a boky dolů. Nalevo, napravo, nahoru. A celý pohyb zpátky. A opřeme se po špičky prstů. Nahoru. Ještě jednou. Dopředu. A boky dolů. Nalevo, napravo, nahoru. A celý pohyb zpátky. Podat země. A zase na špičkách prstů. Boky nahoru a bradu dolů. Tady je potřeba. Dobrý. Uvolníme tělo. Poděkujeme mu. Prohřejeme ho. A záda. A celé tělo. Ruce za hlavu. Nádech. Nalevo. A výdech. Nádech. Napravo. A výdech. Nádech. Nalevo. A výdech. Nádech. Napravo. A výdech. Nalevo. A napravo. A nalevo. A napravo. Nádech. A uvolněný celé tělo, hlavně nohy. A chytnu se. A boky. Ještě jednou. Nádech. A protáhnu. Protáhnu. Hlava je nahoře. A boky. Dobrý. Masáž zad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teďka ještě dáme nataží nohy za sebe trošku. 1, 2, 3,
4. Tadyhle je dobrý nemít žádnou krču, aby to bylo tvrdý. A potom ještě co dělám já, že já to valím maličko třeba trošku napravo, pak trošku nalevo, abych tu páteř promačkal a ona občas lukne, uvolní se a pak se pohybujeme lépe. Nohy nalevo, ruce za hlavu, nádech a nalevo k těm nohou, tam to moc nejde. Rotace a taky moc nejde. Nádech, nalevo a doprava. Nohy si prohodíme. A nádech a doprava. Otočit a výdech. Nádech, doprava, otočit a výdech. Prsty u nohou dopředu, ruce v bok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a kroužíme. A na druhou stranu. Nádech, dolů, energie dopředu, nahoru a uvolnit. Ruce před sebe a do stran. Dobrý, obrácený ucho, chytnu a protačím. A ještě jednou. Prohodím ruce. A ještě jednou. Dobrý, dlaně k sobě. 1, 2, 3, dlaně od sebe. 1, 2, 3, dlaně dolů. 1, 2, 3, dlaně nahoru. 1, 2, 3. Ruce na ramena a kroužím. Lokty pokud možno v celém rozsahu. To znamená i před sebe, i do stran, i nahoru. Dobrý. Špičky prstů nohou pořád dopředu, kolena od sebe. Podložím boky, nádech. A tak prohnu se. A zakloním, jak to jde. A zpátky. Ještě jednou nádech. A zakloním. A zpátky. Levá noha. Nádech. A výdech. Ještě jednou nádech, hlava jde nahoru, abych ji neskyčoval. Položí se jenom hrudník. A uvolníme. Prohodíme nohy. Zase zadní noha je špičkama prstů dopředu. Nádech. A dopředu. A zvedám ty ruce co nejvíc. A uvolním. Ještě jednou. Nádech. A zvedám. A uvolním. Kolena. Prvá dolů. 3, 4. Po druhé dolů. 3, 4. Po třetí dolů. 3, 4. Po čtvrté dolů. 3,
4. Kroužím koleny. Na druhou stranu. Boky. A na druhou stranu. Do strany. Dobrý nádech na špičky a výdech. Nádech. Změna. Masírujeme dančon. Pokud máme pupek, tak pod pupkem asi jeden necelou dlaň. Uvnitř je spodní dančon, místo, do kterého decháme. Pak ještě nám kouk Sundo ukazuje horní dančon a střední dančon. Energie jde tady, postupně nastoupá, rozsvítí se horní dančon, pak se to spojí, udělá se kanál ze srdce a naše spojení se světem je navázáno. Takže teďka vás zveme do tělocvičny, na komentované cvičení dechové, které je základním cvičením. Ale pak, když byste chtěli začít s cvičením a cvičit jenom ty praktické části bez toho dýchání, je to milionkrát lepší, než necvičit vůbec nic. Děkujeme. Teď si lehneme na záda a vyčkáme začátku dýchací fáze. Pro ty, kdo ještě nedýchali s náma, tak opakování. Dýcháme jenom nosem. Dýcháme tak, aby to nebylo slyšet. Dýcháme velmi jemně. Dýcháme jenom spodním břichem. Yoga rozlišuje břišní, hrudní a klíčkový. My používáme jenom břišní, to znamená jenom brániční dýchání. A to tak, že během nádechu se nám vyklene břicho, musíme ho mít uvolněný, a během výdechu se zase zatáhne. Čili nádech a výdech. Nádech břicho dopředu, jenom břicho. A výdech. Důležitý je, aby ten pohyb byl harmonický, plynulej a měkký. To znamená, že se pomalu rozjede, zastaví, rozjede, zastaví. Zjemňujeme a zjemňujeme, aby to dýchání se stalo naprosto přirozené, tak jak dýchají malé děti. Další důležitý je, že se soustředíme do oblasti, kde dýcháme. To znamená, naše mysl je zcela soustředěná na to dýchání. Nevíme, co se děje okolo. A poslední věc je, že postupně se snažíme dýchat jenom spodní části toho, aby se ani pupek nepohnul. To znamená, postupně to dýchání stačujeme ještě níž. Naše pozornost je zcela zaměřena na dolní dančon, což je ten bod asi necelou dlaň pod pupkem a uvnitř. Tak
Takže jemně soustředit se na to dýchání a začínáme. Postavíme se do první pozice. Pegas ukazuje druhou úroveň, na kterou přestoupíte, když se s náma dohodnete a když dosáhnete asi 100 cvičení. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4. Nádech, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4. Nádech a výdech. A jakmile Chung San dospívá další cyklus. Nádech a výdech. Dospívá další nádech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Slyšeli jsme první větu, změna a výdech. Nádech a výdech. A jdeme podle toho hlasu, necháme se vést. Nádech a výdech. Posloucháme hlas a během toho jedné sloky nadechneme a vydechneme. Nádech a výdech. Dlouhá věta, ruce od sebe na plocho postavené dančelno. Nádech a výdech. Při nádechu tlačím levou rukou, při výdechu uvolním ruku. Nádech tlačím pravou dlaní, uvolním.
승악돈 치지치령 울도 이루물 청생 일신법의 동권 치지치령 울도 이루물 청생 무법돈 치지치령 울도 이루물 청생 승악돈 치지치령 울도 이루물 청생 승악돈 치지치령 울도 이루물 청생 정신법의 합법돈 치지치령 울도 이루물 청생 기법돈 치지치령 울도 이루물 청생 승악돈 치지치령 울도 이루물 청생 승악돈 치지치령 울도 이루물 청생 정신법의 신법돈 치지치령 울도 이루물 청생 경법돈 치지치령 울도 이루물 청생 승악돈 치지치령 울도 이루물 청생 승악돈 치지치령 울도 이루물 청생 정신법의 낙법돈 치지치령 울도 이루물 청생 신법돈 치지치령
정신법의 역법 치지진왕 물도 이루월 정생 임법돈 치지진왕 물도 이루월 정생 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 정신법의 동권 치지진왕 Nádej doprava. 물도 A výdech na zpátek. 이루월 정생 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 개법 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 해심법의 합법돈 치지진왕 물도 이루월 정생 자법 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 승악돈 치지진왕 물도 이루월 정생 해심법의 신법돈 치지진왕 물도 이루월 정생 축법돈 치지진왕
승악돈 치지지치령 울도 이루물청생 해심법의 납본 치지지치령 울도 이루물청생 인법돈 치지지치령 울도 이루물청생 승악돈 치지지치령 울도 이루물청생 승악돈 치지지치령 울도 이루물청생 해심법의 역번 치지지치령 울도 이루물청생 묘법돈 치지지치령 울도 이루물청생 승악돈 치지지치령 울도 이루물청생 승악돈 치지지치령 울도 이루물청생 해심법의 동법 치지지치령 울도 이루물청생 진법돈 치지지치령 울도 이루물청생 승악돈 치지지치령 울도 이루물청생 승악돈 치지지치령 울도 이루물청생 휴심법의 전법돈 치지지치령 울도 이루물청생 사법돈 치지지치령
승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 휴심법의 후법돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 휴심법의 좌법 치지진왕 불도 이루구헐 청생 미법돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 휴심법의 후법돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 신법돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 승각돈 치지진왕 불도 이루구헐 청생 휴심법의 동법 치지진왕
치지 진왕 울도 이루구 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루구 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루구 헐정세 동심법의 상권 치지 진왕 울도 이루구 헐정세 육박돈 치지 진왕 울도 이루구 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루구 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루구 헐정세 동심법의 화권 치지 진왕 울도 이루고 헐정세 술법돈 치지 진왕 울도 이루고 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루고 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루고 헐정세 동심법의 중법돈 치지 진왕 울도 이루고 헐정세 해법돈 치지 진왕 울도 이루고 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루고 헐정세 증악돈 치지 진왕 울도 이루고
증악돈 시지지령 올도 이루월정세 증악돈 시지지령 올도 이루월정세 동심법의 동법 시지지령 올도 이루월정세 증악돈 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 시지지령 올도 이루월정세 Pomalu se uvolňujeme. Probouzíme do normálního života a připravíme se na poslední část cvičení. Třetí část cvičení. Protáhneme se, lehneme si, nádech a výdech. Nádech a výdech. Roztáhneme nohy, ruce za hlavu, nalevo a napravo a nalevo a napravo.
teplo rukama uděláme. Položíme na obličej. Masáž obličeje, hlavy, krku a ramen. Napřed nějaký vody, pak když je znám, tak si maličko aktivuju, potom konečkama prstů, to je můj způsob, si rozmasírovávám, masíruju obličej, čelo, lícní kosti, žvejkací svaly. Potom prohrábnu vlasy, zatahám. Pokud lze, pokud mám dost dlouhý vlasy na to, aby to šlo, prostě trošku prokrvím tu pokožku a je to příjemný. Potom uši promačkám. Jsou taky akupresurní body a krk ze zadu. Tam by bylo potřeba nadlouho, protože tam většinou vždycky trošičku by bylo dobré něco rozmasírovat. Nakonec vezmu prsty a opřu lebku na konci lebky, na konci páteře, na začátku lebky opřu o prsty, nějaká prohlubeň, tam to opřu a chvilku působím tlakem na ten bod. Dobrý, trapézový svaly, teďka to dělám tak, že napřed vemu to celou rukou, jako svaly, a potom ještě nahmátnu ty bolestivý místa, takový citlivý, který jsou zase dalšíma bodama, se kterýma při akupresuře pracujeme. Jsou to body na trapézových svalech, tady po stranách. Každý si je lehko najde podle bolesti, kterou si tam dokážeme způsobit. Dobrý, pravá ruka chytne levé rameno, levá ruka dělá kruh. A na druhou stranu v celém rozsahu, protože každý ten pohyb a pravou rukou je důležitý, každý nám něco dělá. A na druhou stranu protahujeme, předpažíme a nahoru dolů posíláme energii. Skřížíme ruce a to samý do stran. Dobrý, vytřepeme ruce a nohy, uvolníme. Samý základní věci, které bychom dělali stejně, kdyby jsme si to vymýšleli my. Kolena k sobě, rozpažit kolena napravo, ne, kolena nalevo, hlava napravo. A kolena napravo, hlava nalevo. Ještě jednou. Protočíme páteř a na druhou stranu. Dobrý, natáhneme nohy a velký kruh až za hlavu. Natažený nohy, pokud by se ti podařilo i dole. Já vím, že si to trochu zjednodušuješ, ale to můžeš klidně. Když vám něco nejde, tak to klidně dělejte, jak to jde. A postupně se vypracujeme k tomu, že to uděláme lépe. Pravá noha celou plochou na zemi, levá noha chytnu za kotidlo nebo za kotník a promačknu koleno, protáhnu. Levá noha celou plochou na zemi a protáhnu. Protáhnu a protáhnu. Pod sebe špičky, roztáhnu ruce a prohnu se hodně a položím kolena nalevo a napravo a nalevo a napravo a ještě se
hodně prohnu a pak se rovnou odrazím do polohy s rukama u sebe. Nádech, lovečko, nebo loďku. A výdech. Roztáhnu nohy, pravá ruka v spaží, levá u paží. Prsty jsou, chodidla jsou natažený. A na pravou stranu. A celý pohyb zpátky, samozřejmě jdeš, vej. Levá z paží, pravá u paží a na levou stranu pravá ruka co nejdál. Vrátím se, rozpažím, chodidla přitáhnu k sobě a levá noha jde k pravé ruce, natažená noha a hlava jde na druhou stranu. A zpátky a pravá noha natažená jde k levé ruce, hlava jde napravo a cítím, jak se protáhnu. Dobrý. Most na hlavě, nohy pod sebe a zvednu se na hlavu a houpu se dolů, připravím se na svíčku, nohy za hlavu, podložím boky a udělám svíčku, nůžky, nůžky do strany, jedem na kole, couváme na kole, roztáhneme nohy a chodidla dělají kroužky a zpátek a teďka natažený nohy ještě zahrotujou kolem dokola. Uděláme pořádnou svíčku, hrudník tlačí proti bradě a špičky nahoru dolů. Ještě chvíli podržíme svíčku. Za hlavu a pokládáme páteř. Teď ještě most, přitáhnu nohy pod sebe, dám si ruce vedle hlavy, pokud možno na špičkách prstů, nádech a most. A výdech. Otočím se dopředu a špičky prstů u rukou i u nohou ťukají do podlahy. Roztáhneme ruce, tady jsou všude pravé úhly. Nádech, zvedáme hlavu, tělo, pak si pomůžeme rukama a koubera nalevo, napravo, nahoru a zase pomalinku to pokládáme a naposled hlava. Roztáhneme nohy, pravá ruka z paží, levá u paží. A otočíme se, jak nejvíc to jde. A zpátky, levá z paží, pravá u paží. A otočíme se. Nazpátek.
Ruce podle těla, dlaně dolů, špičky u nohou. Dopředu, nádech a levá noha a výdech. Nádech, pravá a výdech. Levá ruka před sebe, pravá ruka před sebe, pravá noha se pokrčí, levá ruka chytne kotník a houpem se na břiše, obě kolena jsou ve vzduchu. Levá ruka dopředu, levá noha se pokrčí, pravá ruka chytne kotník a houpem se zase obě kolena ve vzduchu. Uvolníme spodní záda. Chytneme se za kotníky a houpem se dopředu dozadu. Obtočíme se na jednu stranu a prohnutě na druhou a zůstaneme prohnutý a do luku. Záda a současně špičky prstů masírují podlahu neboli podlaha nám tím masíruje. Špičky prstů a ještě špičky prstů. Dobrý, teďka ruce k boku, zvedneme se. Začneme udělat místo a pokus o stojku, nebo aspoň prohodíme nohy. Dobrý. Kočičí kliky, tomuhle říkáme hodně dopředu, podél země a břicho na zem. A ještě jednou podél země jako pozdrav slunci. A po třetí a po čtvrtý protáhnu ruce, boky, dobrý, teď se prohneme záda. My k tomu používáme ten žebříček, nebo přes cokoliv se prohnout můžeš. Ten žebříček je dobrý, že tady má ty body, které vám ještě stimulují body kolem páteře a uvolníte se na něm a pokusíte se, aby se odblokovaly všechny části páteře, které se ještě nestačily odblokovat. Dá se to dělat ve dvojici, a předpokládám, že ne všichni dvojici mají. Takže tady můžete prostě přes cokoliv a velmi dobře funguje gymnastický míč. Takže to je věc, kterou byste si mohli pořídit. Zvedneme se a běžíme. Uvolňujeme se a
Snažíme se, aby páteř byla rovná. Dobrý, podložíme boky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znova běžíme. Tím se učíme běhat, aby jsme běželi rovně. Aby jsme, ne to, aby jsme nechodili takhle, ale aby jsme vyjadřovali krásu i naší osobnosti. A podložíme boky. A druhá noha. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A obě nohy. Probíháme nádech a výdech. Nádech. Změna. Cvičení pro harmonizaci vnitřních orgánů. Na našem kanále máte několik výukových filmů. Takže se to můžete naučit. Ledviny. A výdech. Močový měchýř. Prvek vody. Srdce. Tenké střevo. To byl prvek ohně. Játra. Žlučník. To byl prvek dřeva. Plíce. Tlusté střevo. To byl prvek kovu. Slezina.
žaludek. To byla země. Tak jsme udělali malinkou cestu skrz 5 prvků. Pořadí těch prvků je v takzvaném kosmologickém prastarém uspořádání, kdy silný yin kompenzuju silným yangem, menší yang kompenzuju slabším yangem, to jsou 4, a dohromady vytvořím novou kvalitu a to je země. Tak, stoj nahově. 9%. Jo, dobrý, stoj nahově. Kdekoliv. No, ale to je jedno, kdekoliv, dobrý. Dobrý. Kliky na špičkách prstů, ale já jsem se rozhodl, že už to nebudu dělat, protože jak hraju na banjo 10 let, se mi nepodaří pořádně to udělat. A zpomaluje to ty prsty. Takže vy to zkoušejte a já je dělám normálně. Tak. Velké přiznání. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrý. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Na druhou stranu jsem všechno dělal na špičkách prstů 10-11 let. Takže když to někdo bude zkoušet, tak po 11 letech si to může rozhodnout. Máš tam dost místa? Jo. Pojď se ke mně. Tak. Hana dal set net 10 10 ilgo jada aho jal jalhana jaldal jalset jalnet jaldasat jaljasat jal ilgo
Jel je dal. Jel aho. Sumol. Hna. Dal. Set. Net. Dá se. Já se. Ilgu. Jadal. Aho. A jel. Vypadáš je ke konci. To vyžaduje určité úsilí. Trošku. No. Zkrátka, žádná žena není ideální, že jo? Při 30. lexedu se ti už trochu zvyšuje tepová frekvence, že jo? Trošku, no. No. Vytřepeme ruce a nohy. Dobrý. Bejte to cvičení lehce. Nenechte si příliš svazovat vaše já. A do strany. Nádech. Ještě jednou. A výdech. To je všechno. Pozdrav našim učitelům v horách. Čeriot, Janet. Pozdrav sobě navzájem. Děkuju. Děkuju. A pozdrav vám všem, kteří jste s náma cvičili. Užitek se projeví u vás. Radost toho, že jste cvičili u nás. Děkujeme. Jdeme na snídaní.